Hele, VTR Schneckrally Summer 15. Je to teda pěkná bestie. A nějak se s tím popasuju snad. A nebo ne. Hele, aspoň se mi hodí, že jsem si tady dělal nějaký setup od Pepy minule. A možná, že vlastně mám tady ještě od Falka ten setup, jo. Takže teď musím se jako rozmyslet, čí setup zvolit. A s tím Falkovým se mi jelo dobře minule, takže dám Falku. A uvidíme, jak to bude. Je totiž to auto, který jsem minule rozjel. Začal jsem si na něj dělat setup a pak jsem zjistil, že tam v tom Šnikově je úplně jiný auto, že? Nebo úplně jiný ne, furt je to Audi, ale řekněme, lehce jiný, no. Falko! Doufám, že potkáme nějakýho Falka, on tady někdy určitě bude. Martine, čau čau! Promiň, že tě zdravím, já zase čtu chat. Musím si odvyknout, jo, už to nesmím dělat. Radstar mi to zakázal i mezi RZ-ama. Mám na něm ohni za 16,58, no, hele, já budu rád, když tam dojedu do 20. No nic, hele, nebudu to zdržovat. Pustím se rovnou do toho. A nečtu, jo, nic nečtu, prostě jedu, jo, maximální soustředění jenom takhle. Na monitor a vůbec vás nevnímám. Nejste tam. 3, 2, 1, jeď. 140. Krátká, pravá 6. Krátká, levá 3, pravá 5. Utáhne 1. Levá 2. Brod. Pravý vracák. Levá 2. 60. Levá 3. Utáhne. Neřeš. 120. Krátká, pravá 5, 70, pravá 4, utáhne, zúží, do, levá 3, bacha, most, 70, levá 6, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 1, řízni, 140, drž se uprostřed, do, přes horizont, pravá 5, dlouhá, pravá 1, 50. Levá 2, na, most, 40, přes horizont, krátká, pravá 4, vjeté koleje, krátká, levá 3, levá 6, 80, levá 3, řízni, 60, levá 5, 70, drž se vlevo, do, přes horizont, 80, pravá 6, krátká, pravá 4, pravá 5, do, přes horizont, levá 4, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne, zúží, levá 3, poloviční, 70, pravá 3, utáhne, poloviční, zúží, levá 4, bacha, most, 60, levá 4, utáhne, otevře, levá 6, utáhne, drž se uprostřed, do, přes horizont, 120, krátká, levá 2, řízni, pravá 2, řízni, krátká, levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, dlouhá, levá 4, dlouhá, utáhne, zúží, krátká, pravá 3, 60,
bacha, na, most, 70, krátká, pravá 3, levá 4, utáhne 2. Přes horizont, zúží, do, pravá 6, řízni, levá 5, do, přes horizont, pravá 3, dlouhá. Cíl. No, jak jsem říkal to o té druhé zatáčce, jo. Tak berte to, jako bych nic neříkal, jo. Ale čet jsem nečet, jo. Čet jsem nečet. Takže vidíte, že jsem stejně špatný, když čtu čet, i když ho nečtu. No, každopádně jsem se nějak jako tam rozjel trošku víc. Trošku víc, než bylo vhodný na začátku, no. No nic, nevadí, no. Ty to vytrpím ještě. Jo, ještě jsem dostal 30 vteřin, no to je jedno, no. To auto stejně bylo. To je na prd. Řiditelný, protože jsem si ho rozbil. Děkuji, čau. Já raději vlak. Tak hele, třeba dáme někdy vlaky. Tři, dva, jedna, jeď, 50, pravá 5, dlouhá, stop, skok, 70, horizont, pravá 5, dlouhá, stop. Levá 5, dlouhá, opatrně, do. Bacha, brzda, levá 1, 60. Pravá 4, utáhne, 80. Pravá 4, zúží, vynáší. Levá 5, klikaté, přes horizont, pravá 5. Levá 4, prodej, 80. Levá 6. Levá 4, teď si dej hodně bacha, vynáší, utáhne přes horizont, poloviční, pravá 4, 70, pravá 6, pravá 4, 70, pravá 6, klikaté, opatrně, 60, krátká, pravá 5, do, bacha, brzda, levá 1, poloviční, most, levá 2, do, pravá 3, řízni, krátká, pravá 3, řízni, pravá 4, dlouhá, utáhne, bacha, vynáší, 80, krátká, levá 5, pravá 6, levá 4, opatrně, pravá 6, levá 5, bacha, brzda, vlásenkou, do, pravá 2, řízni, levá 2, utáhne, most, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne, do, pravá 3, dlouhá, bacha, otevře, utáhne, 2, levá 3, pravá 6, přes horizont, klikaté, levá 4, do, pravá 1, 50, levá 6, pravá 6, přes horizont, levá 2, 40, drž se uprostřed, přes horizont,
Levá 4, utáhne, řízni, 50. Levá 6, přes horizont, pravá 6, velké hrboly. Levá 6, přes horizont, do, bacha, bacha, opatrně, pravá 4, utáhne. Levá 5, 80. Levá 6, 70. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, 50. Pravá 6, horizont, drž se uprostřed, pravá 5, přes horizont, vynáší, drž se vpravo, přes horizont, levá 3, levá 5, klikaté, pravá 3, levá 4, přes horizont, 60, krátká, levá 3, řízni, 60, přes horizont, krátká, pravá 4, pravá 5, zúží, do, levá 2, 100, pravá 6, 60, pravá 4, dlouhá, kope, do, rychlá, pravá 5, levá 6, levá 4, vynáší, opatrně, levá 4, pravá 4, dlouhá, utáhne. Dobrý, už jsem aspoň před ferou neměl. Levá 2, poloviční, dokola, uklouzaná, 70. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, krátká, levá 4, 50, pravá 4, utáhne, 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne, vynáší, přes horizont, prodej, drž se uprostřed, bacha, bacha, neřeš, 60, levá 6, zúží, 100, pravá 6, kopeček, klikaté, krátká, levá 5, do, pravá 5, opatrně, utáhne, poloviční, 80, pravá 4, utáhne, řízni, kopeček, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, 30, drž se uprostřed, přes horizont, 50, levá 4, dlouhá, do, krátká, pravá 3, přes horizont, kope, pravá 4, 80, krátká, levá 6, do, bacha, bacha, pravá 2, krátká, levá 4, 50, levá 4, prodej, utáhne, vynáší, až do, strom, 120, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, dlouhá, otevírá, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, 70, levá 5, neřeš, pravá 4, 40, pravá 2, bacha, bacha, uklouzaná, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 70, pravá 5, řízni, levá 5, 70, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 50, pravá 4, pravá 2, cíl, no fuj. Máš blbě daný ten mobil, je moc dobře vidět, kdy do něj hážeš oko. A já na žádný mobil oko nehážu, víš, to je právě to. Tam žádný mobil není. No, já jsem tady měl teda tu pencil za ten servis, no, ještě k tomu. Jinak bych nebyl 11. ale 10. A teda já nevím, já asi mám nějaký Audi komplex, když se na to vlastně jako takhle zpětně podívám, protože vždycky ty šneky, kde jsou ty Audiny, tak jsem zajel všechny strašně na prd a tady to jsem začal úplně stejně špatně, jo. Přitom třeba tu M1 jsem odřídil docela jako na moje poměry samozřejmě celkem slušně. Předtím, když bylo třeba to Volvo, to jsem taky odjel jako by slušně.
A mezi tím vždycky byla nějaká Audina. A Audiny mi asi prostě nejdou, no. Příště Porsche, to si taky užijem. No, tak uvidíme. Teď tam bude to novější Porsche nějaký, ne? Já už jsme nějaký starší tam měli, mám pocit. 1, kope 40, pravá 6, dlouhá, kope 70, pravá 5, horizont, levá 4, utáhne, kope 70, pravá 2, levá 2, plus 40, levá 4, dlouhá, stop, pravá 5, levá 3, drž se vlevo, jo, přes horizont, levá 4, z kopce, těžká, kope, pravá 4, levá 3, utáhne, plus, řízní, pravá 2, utáhne, pravá 2, dlouhá, otevírá, pravá 2, levá 2, 70, levá 2, 70, krátká, levá 5, krátká, levá 3, pravá 2, plus 40, horizont, pravá 3, zúží, 40, levá 6, kope, pravá 3, neřeš, utáhne, levá 3, pravá 4, utáhne, 40, velké hrboli, levá 3, dlouhá, dokola, stop, pravá 3, utáhne 2, 80. Pravá 6, přes horizont, dlouhá, levá 3. Otevře, utáhne, 80. Krátká, levá 4, brzda, pravá 2, 100. Bacha, velké hrboli, drž se vpravo, levá 3, utáhne, 40, pravá 4, otevírá, 60, pravý vracák, levá 5, 50, levá 3, utáhne, zúží, 120, krátká, dokola, pravá 1, 80, krátká, levá 2, 180, pravá 2, 60, levá 4, zúží, kope, pravá 1, levá 3, 80, pravý vracák, krátká, levá 4, 60, drž se vlevo, horizont, pravá 4, utáhne 2, 40, dlouhá, levá 3, utáhne, dokola, 70, pravá 6, pravá 1, 60. Dokola, levá 1, 200. Pravá 2, 70. Levá 3, utáhne 1, 70. Pravá 2, dlouhá, otevírá, 80. Křižovatka, pravá 2, řízní, 80. Levá 6, 500. Levá 2, 60. Pravá 3, pravá 2, poloviční, levá 4, pravá 6, 30, dlouhá, horizont, drž se uprostřed, 250,
bacha, levá 6, do, levá 3, utáhne, do, pravá 2, utáhne, 50. Levá 6, 70, pravá 4, utáhne, 70, levá 2, pravá 6, 100, pravá 4, 120, dlouhá, levá 5, utáhne přes horizont do cíle. Za cílem, dobrý. No dobrý, tohle jsem aspoň jakž takž dojel. Audi Sport je nejlepší auto v RB, to nevím. Nejlepší auto je Subaru Impreza. Žiješ, auto je celý, co chceš víc, přesně tak. Já bych skoro řekl, že určitě třeba to Porsche mi možná půjde líp než tohleto. Já nevím, asi mi prostě Audi styl nesedí, no, nebo nevím. Do fíku, čau, být před Ferounem, to je to hlavní, přesně tak. Tak jak to tady vypadá? Mám to s Grandbachem, všechno dobrý. Tři, dva, jedna, ječeče, rovně, 200, levá 4, na, most, 300, přes horizont, drž se uprostřed, kope, 200, drž se vlevo, brzdí levou, pravá 5, do, přes horizont, zúží, levá 3, otevírá, do, přes horizont, drž se vpravo, 100, levá 5, kope, klikaté, 60, dlouhá, pravá 4, utáhne, drž se vpravo, 80, pravá 2, levá 1, 50, krátká, pravá 5, krátká, pravá 4, 140, levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100, pravá 6, 50, levá 3, utáhne, do, přes horizont, drž, pravá 2, ne! Pravá 2, levá 5, pravá 4, drž se vpravo, krátká, levá 4, drž se vlevo, 100, bacha, pravá 2, 50, levá 5, 140, levá 4, dlouhá, 100, bacha, levá 3, zúží, do, pravá 3, 50, levá 4, kope, přes horizont, 600, drž se vlevo, krátká, pravá 3, 600,
se vlevo. Bacha, pravá 3 na most 200. Velký skok. Levá 3, dlouhá. Kope. Přes horizont do pravá 4, 100. Levá 6, 140. Kope, krátká, pravá 3, 100. Levá 2, na most 80. Levá 2, na most 80. Levá 4, 250. Pravá 2, levá 5. Pravá 2. Cíl. Jo, standa až pátej tady, jo. Jo, já jsem si tam ten setup, já jsem si asi potvrdil blbej setup, že jo. No jasně. Ale první lek jsem jel s Falkem, že jo. Jasně, 20 sekund, proč ne? Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 140. Pravá 4. Pravá 4. Pravá mírná, 160. Brzda, levá 4, utáhne 3. Pravá mírná, 350. Bacha, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Přes horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Do pravá 4, dlouhá. Do levá 4, utáhne 3. Do ostrá brzda, pravá 3. Do pravá 4, utáhne. Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Levá 4, dlouhá, do. Pravá 5, hodně krátká, 140. Levá 6. Pravá 4, neřeš. Do. Levá mírná. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda. Do. Levá 3, váže, pravá 3. Levá mírná, přes horizont. Pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, 120.
čtyři, nezeš, dlouhá. Levá pět. Bacha, levá tři, dlouhá. Pravá pět, stop. Levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá čtyři, zúží, 200. Pravá čtyři, klame, do, brzda, levá tři, neřeš, stop. Levá tři, dlouhá, neřeš. Levá mírná, drž se vlevo, 160. Bacha, pravá tři, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, do, ostrá brzda, pravá dva, do. Levá mírná, utáhne, do, levá pět, utáhne čtyři. Levá pět, za, plnej, 120. Most, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Malej top speed. Kope, pravá 6, kope, 100. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 6, do, ostrá brzda, levá 3, do, pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, do, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná, levá 5. Cíl. Prej do cíle, on to je ještě skoro kilometr. No a teď mám pocit, že nás čeká asi to nejhorší, že jo? Nebo respektive nejhorší nejlepší. Záleží, z jakého úhlu se na to člověk dívá. Tak jestli tohle přežiju, to bude zázrak. Feroun mi dejchá na záda. No, měl bych přidat. Tak uvidíme, jak to dopadne. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, dlouhá, stop. Přes horizont, pravá mírná. Pravá 6, 80. Skok. Přes horizont, utáhne, levá 5, dlouhá.
přes horizont, 80. Bacha, bacha, ostrá brzda, pravá 1, 50. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 120, skok, 60. Levá 3, přes horizont, pravá mírná, 180. Levá 3, dlouhá, vynáší, přes horizont, 30. Levá 3, dlouhá, vynáší, 70. Pravá 5, přes horizont, 70. Levá 6, řízní, přes horizont, pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, přes horizont, drž se vlevo. Skok, 70, pravá 3, řízní, přes horizont, drž se vpravo, skok. Pravá mírná, 80, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 60, skok, 80. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 40, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, přes horizont, 30. Skok, levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, přes horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, 30, pravá 5, 60, pravá 5, levá 5, 60, skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, bacha, bacha, levá 3, drž se vlevo, vynáší, do, značka, 60, pravá 4, dlouhá, bacha, pravá 4, přes horizont, 30, pravá 3, zúží, přeskok, pravá mírná, 120, přes horizont, levá mírná, bacha, kope, konec pro brzdi, skok, 160, drž se vpravo, přes horizont, 70. No ne. Přes horizont, 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, přes horizont, bacha, bacha, pravá 4, skála, přes horizont, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, 60, levá 2, dlouhá, utahuje, 70, řízení bacha, háji. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, pravá 3, vynáší, bacha, levá 2, dlouhá, 160, přes horizont, pravá 5, zúží, bacha, bacha, most, brzda, 70. A to nebrzdí vůbec. Levá 4, přes horizont, do, levá 3, dlouhá, 60. Pravá 3, dlouhá, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, dlouhá, 50. Drž se vlevo, skok, 100. Skok, 120. Pravá 6, rozšíří, 80, skok, 80, levá mírná, přes horizont, 70, skok, levá mírná, 80, skok, pravá mírná, 200, levá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, 80, skok, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 120. Teď si dej hodně bacha, skok.
levá mírná, skok 50, skok možná, levá mírná, 100, levá 4, řízni přes horizont 160, pravá 4, dlouhá přes horizont 150, skok 120, levá 6, dlouhá přes horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš 250, skok 50, skok 200, pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná, přes horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, přes horizont, 100, bacha, levá mírná, přes horizont, pravá 2, klame, dlouhá, pravá mírná, bacha, přes horizont, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 6, dlouhá, 80, levá 6, řízni přes horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, přes horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, přes horizont, ostrá brzda, levá 2, 100, pravá mírná, přes horizont, pravá 5, dlouhá, přes horizont, skok 120, pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, venku pozor, kámen, 100, levá 6, 100, bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, 100, pravá 5, utáhne, přes horizont, 160, levá mírná, dlouhá, přes horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, opatrně, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 180, levá 4, dlouhá, přes horizont, 120, pravá 6, 180, pravá 4, dlouhá, vynáší, 80, levá 6, levá 5, přes horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč, pravá mírná, 100, levá mírná, přes horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160, přes horizont, 120, levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont, 50, bacha, bacha, pravá 5, vynáší, 70, levá mírná, přes horizont, levá 5, 80, pravá 5, dlouhá, 120, skok, skok, 200, brzda, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 80, levá mírná, dlouhá, přes horizont, 100, skok, 70, pravá mírná, 40, most, zúží, 100, pravá 6, utáhne, přes horizont, 80, levá mírná, přes horizont, 50, bacha, levá 4, přes horizont, vynáší, 80, pravá 4, vynáší, kope, dlouhá, přes horizont, 120, drž se vlevo, přes horizont, 200, levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, přes horizont, 120, pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, přes horizont, 70, drž se vpravo, přes horizont, levá 6, 200, drž se vpravo, přes horizont, 40, levá 5, opatrně, 80, pravá 5, utáhne, přes horizont, 120, pravá 6, dlouhá, přes horizont,
skok 50, velké hrboly, levá 6, dlouhá, přes horizont. Levá 6, 160. Pravá 6, přes horizont, 60, pravá 5, opatrně, přes horizont, levá 6, přes horizont, 70. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 3, klame, pravá 6, přes horizont, 40, levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje, přes horizont, zúží, pravá 6, dlouhá, 40, pravá 4, neřeš, přes horizont, levá 6, 140, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, levá 6, dlouhá, 160, přes horizont, 80, pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope, přes horizont, rozšíří, přes horizont, 120, pravá 6, přes horizont, 80, levá 5, drž se vlevo, přes horizont, 120, přes horizont, pravá 5, 100, levá mírná, skok, přes horizont, hrboli, levá mírná, 100, levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100, pravá mírná, přes horizont, 150, pravá 5, rozšíří, levá mírná, pravá 6, přes horizont, levá mírná, pravá 5, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá, 80, pravá mírná, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, přes horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, přes horizont, 80, levá 5, dlouhá, 120, pravá 4, velké hrboli, vypust, teď si dej hodně bacha, přes horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, přes horizont, 60, skok, levá 6, bacha, bacha, brzda, pravá 2, neřeš, 100, pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá, 160, pravý vracák, přes ručku, 60, levá 4, dlouhá, neřeš, přes horizont, pravá mírná, dlouhá, 120, pravá mírná, vynáší, přes horizont, 100, levá 3, dlouhá, 70, skok, pravá 6, dlouhá, 120, přes horizont, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, odboč, pravá 1, řízni, přes horizont, pravá mírná, 50, přes horizont, bacha, bacha, velké hrboli, levá 4, neřeš, 100, levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 70, levá 4, vynáší, 30, přes horizont, levá 6, dlouhá, 100, pravá 5, utáhne, přes horizont, levá mírná, 100, levá mírná, přes horizont, 80, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 50, levá 5, levá 5, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 70, bacha, bacha, pravá 2, vynáší, dlouhá, přes horizont, levá mírná, 60,
Levá 2, klame, přes horizont, 60. Skok, 60, skok, pravá 6, 60. Přes horizont, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná. Přes horizont, 80. Pravá 6, přes horizont, levá mírná. Přes horizont, velké hrboly, pravá 6. Levá 5, řízí, přes horizont, 70. Levá mírná, 60. Levá 5, přes horizont, drž se vpravo, skok, 80. Levá 5, řízí, pravá mírná, přes horizont, 80. Levá 6, řízí, přes horizont, 30. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 100. Pravá mírná, 60. Levá 5, dlouhá, vynáší, přes horizont. Bacha, prodej, vynáší, přes horizont. Levá 4, rozšíří, 80. Drž se vlevo, přes horizont, 60. Pravá 3, ostrá brzda, 140. Levá mírná, přes horizont, velké hrboly, 80, skok, bacha, levá 6, přes horizont, bacha, bacha, levá 3, klame, 50. Skok, 100. Brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá. Přes horizont, vynáší, 160. Drž se vlevo. Přes horizont, dlouhá, 50, pravá mírná, řízí, levá 4, dlouhá, opatrně. Přes horizont, 50, pravá 3, vynáší, přes horizont, 50, pravá 5, přes horizont, 100, pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140. Levá 3, utáhne, pravá 6. Levá 3, přes horizont, levá 4, dlouhá. Pravá 4, možná, přes horizont, 60. Drž se uprostřed. Skok, bacha. Skok, prodej, pravá 3, dlouhá, 120. Levá mírná. Pravá mírná, 140. Drž se vpravo, skok. Klikaté, levá 6, dlouhá, přes horizont, 120. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 5, dlouhá, vynáší, klame. Bacha, bacha, levá 2, vynáší, dlouhá. Pravá 2, utáhne, zúží, levá mírná, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, utáhne, 50, levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, pravá 6, 70. Levá mírná, dlouhá, 80. Pravá 6, dlouhá, hrana, přes horizont, utáhne, za cílem, dobrý. Ah. Vyčerpávající. Ale přežil jsem to, to je to důležitý. Když se ten začátek stal za prd, hned jsem si tam rozbil řízení, takže od nějakého 6. kilometru jsem jel s řízením prostě, který mě táhl doprava. Ale tady kdo přežil, ten vyhrál. Jo. No a ještě jsem to stihnul i pod 20 minut, což na to, co jsem tam prováděl, je ještě fajn.
A myslím si, že jsem vytvořil rekord, jo. A 34 kilometrů jsem se nepodíval na chat. To je podle mě rekord, jo. Takže teďko mi dejte nějaký výtah z toho, co se třeba dělo v chatu, jo, jestli tam bylo něco zajímavého a tak. A tady to nešlo jinak, než se jako soustředit. Já jsem to nechtěl fakt zkazit, jo, protože na této rzetě prostě nechceš to zkazit. Ta penalta vždycky strašně bolí prostě. A hlavně když už třeba odjedeš, já nevím, když už jsi třeba v nějakým třeba 28. kilometru a pak bys to měl zkazit ještě, tak o to víc to potom bolí, jo. Když se zkazíš na nějaký 5-kilometrový, tak jako nic extra se neděje, ale zkazit to tady prostě třeba po 28 kilometrech nebo tak něco, tak to je prostě tragédie. Tak co nás čeká, to je rozmytal, no. Nemáme tam nějaký průser s počasím třeba. Takže asi ne. Asi budeme mít krásný počasí po celou dobu. Co jenom to léto už se nám zase bude ozývat, jo. Když teda teď to moc neplatí, ale... Ale Thor McFalco se ptal. Promiň, Pepo, promiň. Moc se omlouvám. Ale už Pepa Žehlička už byla v druhém legu, víš, tak já se snažím prostě to, abych prostě potěšil všechny. Takže teďko zase to střídám na Falka, jo. Tři, dva, jedna, jeď, 40, levá 6, 60, pravá 6, kope, 70, opatrně, skok, 180, pravá 4, 80, pravá 3, 80, levá 6, 120, pravá 6, dlouhá, 120, opatrně, levá 2, 60. Opatrně, levá 5, skok, drž se vlevo, 100. Pravá 5, do kope, pravá 3, dlouhá, 80. Levá 6, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, 100. Přes horizont, do levá 5, utáhne, 80. Opatrně, levá 4, kope, 50, levá 4, utáhne, 50. Pravá 6, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 70. Opatrně, levá 6, most, levá 2, zúží, levá 4, přes horizont, opatrně, 40. Pravý vracák, dlouhá, kope, 120. Opatrně, pravá 5, 40, levý vracák, neřeš, na, most. Rovně, 40, pravá 4, přes horizont, 60, levá mírná, 50. Levá 6, do, pravá 6, přes horizont, levá 6, řízni, zúží, kope, do, pravá 5, 60, pravá mírná, přes horizont, 100, pravá mírná, přes horizont, 80, opatrně, pravá 4, 70, drž se uprostřed, levá 4, řízni, přes horizont, 70, pravá 5, dlouhá, kope, utáhne, 200, pravá 5, 40, levá 5, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, opatrně, pravá 6, 60, levá 5, 80. Ne, prosím, ne. Pravá 2, utáhne, na, most, kope, 80. Přes horizont, do, pravá 4, 70. Levá 5, dlouhá, pravá 5, přes horizont, skok, opatrně, 30, levá 4, 50, pravá 6, přes horizont, pravá 2, 30, levá 2, kope, 30,
levá 3, nezeš, utáhne přes horizont, 80. Pravá 4, 30, pravá 3, nezeš, opatrně, 30, přes horizont, levá 2, 40. Levá 4, do pravý vracák, nezeš, 40, levá 4, zúží, přes horizont, 250. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 80, pravá 6, 40, pravá 5, 60, pravá 5, 50, pravá 4, utáhne, do, levá 4, přes horizont, zúží, pravá 2, 30, levý vracák, 40, pravá 6, skok, na, most, skok, do, pravá 2, 60, levá 6, levá 2, za cílem, dobrý. No vidíš, ještě jsem druhej. To je nějakých 20 vteřin za firem, ale... A je. Tady byl někdo zprostej asi. Co se tam stalo? Asi ano, napsal jsem asi ano. No, dneska nikdy nevíš. Dneska nikdy nevíš, hele. Asi ano, už je prostě na seznamu z prostých slov. No to on už to ten robot vyhodnocuje, víš, jakoby to, je, přesně to je politická korektnost, jakože, hele, koho budeš volit? Asi ano. Zablokovat Insta prostě. Nevidím jinou cestu. Je to kampaň, přesně tak. No, tohle byla docela RZ, která se mi celkem vyvedla, bych řekl. Akorát teda v jednu chvíli jsem se tam pěkně modlil, abych tam nevyletěl, ale asi jsem si naklonil nějaký bohy tam. Dopadlo to dobře. Tak jdeme dál. La Atalaya. Tři, dva, jedna, jeď, stop. Pravá tři, do, levá dva. Pravá tři, 50. Pravý vracák, plus, 50. Levá tři, utáhne, levá čtyři, do. Pravý vracák, levá dva, 60. Levá 6, 70, pravá 3, levá 2, 70, pravá 2, krátká, levá 4, do, pravý vracák, krátká, levá 2, krátká, pravá 4, levý vracák, otevírá, krátká, levá 5, 60, pravá 3, 80, pravý vracák, 70, krátká, levá 3, 50, krátká, pravá 3, 100, pravá 1, krátká, levá 3, levá 1, otevře, utáhne, 50, krátká, pravá 6, pravý vracák, pravá 3,
Levý vracák, krátká, pravá 3. Levá 2. Levá 3. Krátká, pravá 2. Krátká, levá 3, pravý vracák. Levá 4, utáhne. Do, pravá 2, do, levý vracák. Pravá 4. Levá 3, utáhne, stop. Krátká, levá 3, do, pravá 1, levá 2, do, pravá 2. Do, levá 1, drž. Do, pravá 1. Levá 2, levá 2, do, pravý vracák, levá 3, otevře, utáhne, pravá 3, otevře, utáhne, poloviční, krátká, levá 4, krátká, levá 3, do, pravý vracák, levá 1, 80, krátká, levá 4, 50, krátká, pravá 4, pravá 4, utáhne, 140, krátká, levá 3, do, levá 4, krátká, pravá 4, pravá 5, do, krátká, levá 4, 60, klikaté, do, pravá 3, zúží, levá 5, 70, pravý vracák, poloviční, do, levý vracák, krátká, pravá 5, pravá 3, neřeš, 350. Pravá 6, 60, levá 4, utáhne, stop. Levá 5, 70, pravá 6, dlouhá, konec, utáhne, utáhne 4, zúží, levá 4, utáhne, 120. Pravá 6, 70, levá 3, dlouhá, otevírá, stop. Pravá 4, dlouhá. Krátká, levá 4, 140. Krátká, pravá 4, do, levá 5, dlouhá, 300. Pravý vracák, levá 4. Za cílem, dobrý. Dobrý, že zase druhý. Toho Romana jsem porazil i po druhý. Myslel jsem si, že ten můj setup není tak dobrý, ale asi jsem se mýlil. No, ale dobrý boost, Valko, asi. Dobrý. Jako samozřejmě ještě tady už není tolik jako lidí, že jo, předtím. Tady už se nepoměřím se standou, který jel jenom první půlku a podobně, ale třeba Romany může být jako dobrá taková, jakoby, takový bod, podle kterého bych se mohl třeba trošku orientovat, no. Ten gamer mě dnes taky nejezdí úplně blbě. Anglán jeden nám tam vklínil. Radstar to rozsekal, jo. To se stalo? Jo, vlastně to byla ta špatná úplně to. Co tam pořád dělá ten Anglán, já nevím, nikdo ho nevyloučil ještě. Asi Vešnekovi nevadí. Roman je poloufon. No on jezdí takový hodně to, hodně vyrovnaný ty výkony, to bych řekl. Rozmítal, a když mi řekl pravá 4, tak už bylo hodně pozdě. To se stane, no.
Čomaropas. To bude nějaká lahůdka zase tady pro tohle auto, koukám. Našel si nás online ready, došel na Discord bez znalosti češtiny, si našel heslo od raní, no. Ale ono to zase není tak těžký třeba, no. V dnešní době překladačů a tak. Věřím, že to je možný a pak už jenom ví, kde hledat to heslo a prostě ho tam opíše, no. Je multikulty šnek, přesně tak. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, levá 3, asi už neměl co jezdit, no. Levá 2, levá 3, poloviční. Pravá 4, levá 3, pravá 4, pravá 2, 80. Pravá 4, krátká, do, levá 1, drž se vpravo. Levá 2, pravá 1, rozšíří. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, dokola, stop. Levá 3, dlouhá, pravá 2. Levá 2, neřeš. Pravá 1. Levá 4, rozšíří. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 3, dlouhá, dokola, 70. Levá 4, pravá 4, rozšíří. Levá 2, zúží. Pravá 3, pravá 2. Moc. Levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 2, do, pravá 1, zúží, levá 2. Pravá 2, levá 1. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 1. Pravá 3, zúží, levá 2, utáhne. Levá 3, utáhne, venku pozor, utáhne, zúží. Pravá 4, dlouhá, pravá 2, utáhne. Levá 3, dlouhá, dokola, utáhne 2, 70. Pravá 2, levá 2, levá 3. Pravá 1, levá 2. Pravá 1, levá 1, pravá 3, zúží, levá 3, pravá 5, do, levá 2, dlouhá, dokola, 70, pravá 3, utáhne 1, levá 2, dokola, pravá 1, levá 4, stop. Levá 4, levá 4, zúží, pravá 1. Levá 2, utáhne, pravá 2. Levá 2, dlouhá, dokola, pravá 4. Levá 1, pravá 2. Levá 1, pravá 3, dlouhá, pravá 3. Pravá 3, zúží, levá 1, dlouhá, pravá 5, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 3, dlouhá, dokola, utáhne, 70. Levá 3, levá 2, 70. Levá 3, velké hrboli, levá 4, zúží, 100. Levá 1, 70.
pravá 2, utáhne 70, levá 3, utáhne, levá 3, zúží, pravá 5, do, levá 4, do, pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, utáhne, levá 4, pravá 1, 80, pravá 4, levá 1, levá 5, dlouhá, 100, pravá 4, utáhne 1, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 3, dáme to ještě jednou. No hele, zase stejně jak Roman, tyjo. Páně má rád úzký letaře až moc. To je vůl. A teda docela makačka, no? Sama zatáčka. Ideální pro tohle auto. Ale 6,9 vteřin od Fíra, to není ještě tak blbý si myslím. Mám zase prostě každý lek úplně jiný, jeden úplně na prd a jeden super. To teď zase gravel, jo. Kormorán, tady je kormorán, výborně. Zkusíme gravelový Falco. Asfaltový Falco byl super. No, tady se nesmím zase moc rozvášnit. Paradoxně bych si myslel, že mi s tímhle autem bude líp ten gravel. A zajel jsem vlastně jako dobře ten asfalt a takový ty gravelový RZ-ty mi moc nešly. 2, 1, 200. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4, 100. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, levá 5, utáhne, 100. Krátká, pravá 6, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 50, levá 3, 60. No, ta bručka tam není, ale můžeš tát, jak chceš. Horizont, drž se vlevo, 70, brzda, pravá 3, utáhne, 60, levá 4, utáhne, horizont, pravá 6, 140, horizont, drž se vpravo, 120, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, 180, skok, drž se uprostřed, 150, skok, 100, horizont, rovně, 120, skok, drž se vlevo, levá 6, 200. Skok, levá 5, dlouhá, 50, bacha, pravá 4, utáhne, 100. Levá 4, přes horizont, 80. Skok, 40, skok, 200. Skok, možná, 50, levá 3, plus, vjeté koleje, uvnitř, 80, pravá 2, 50, pravá 5, 70, levá 2, 80, brzda, pravá 2, 100,
skok, drž se uprostřed, 80, brzda, levá 2, minus. Pravá 3, utáhne, 200. Pravá 4, utáhne, horizont, 100. Pravá 5, utáhne 3, 50. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Skok, 80. Levá 4, hodně dlouhá, utáhne, otevře, 150. Brzda, pravá 4, utáhne 2, pravá 5, 120. Brzda, levá 2, plus 100. Horizont, drž se vlevo, bacha, pravá 2, plus 40. Levá 4, dlouhá, 50. Skok, drž se uprostřed, pravá 5, utáhne, 60. Horizont, 80. Horizont, drž se uprostřed, 180. Levá 3, dlouhá. Pravá 5, 50, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 60. Levá 4, 140. Pravá 6, 100. Skok, možná, 150. Skok, skok, 100. Pravá 6. Skok, 150. Skok, linie, drž se vlevo, pravá 5, dlouhá, 140. Brzda, levá 2, dlouhá, utáhne. Rovně. Za cílem, dobrý. No, je to bylo trošku horší, ale nevím, no na tom gravelu se necítím tak jistý, jako jsem byl na tom asfaltu předtím, no. Nevím, že by se to dalo zajet mnohem líp, ale bál jsem se tam prostě to pustit kolikrát, no. Krátká, pravá 3, 120.
krátká, levá 4, 60, levá 4, dlouhá, utáhne do přes horizont, zúží, pravá 4, dlouhá, váže přes horizont, levá 4, 50, pravá 4, utáhne 120. Co to bylo? Stoj. Bacha, kope, levá 5, 100, přes horizont, do, pravá 4, utáhne, zúží, 60, pravá 3, utáhne, přes horizont, levá 4, pravá 5, krátká, levá 3, krátká, levá 5, přes horizont, levá 4, 50, pravá 4, dlouhá, přes horizont, utáhne, 200, pravá 2, za cílem, dobrý. Jej, tam je škoda, tohle bylo celkem fajn, ale něco mě tam nakoplo a bohužel ve vzduchu můžeš mačkat brzdu jak chceš a bohužel to nebrzdí, no. Já vím, proč to není jako v GTAčku třeba. Ale dobrý, jako přežil jsem to, nemám SR-ko, to. Oh, ty prděl, tady Johnny mě předskočil, jo. O 2 vteřiny. Ne, to ne. Kormorán. Taková jednoduchá trať. To prolítnu raz, dva. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, 250. Pravá dva, nezeš, levá tři, nezeš, utáhne, dlouhá. Pravá čtyři. Pravá pět, nezeš, utáhne, 120. Levá 6, dlouhá, brzda, kope, pravá 3, zúží, skok, drž se uprostřed. Pravá 5. Co si děláš srandu? Pojď, spadni. Ne. Takhle debilně mě to tam vyhodí, prostě kamínek, blbej. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, zúží. Opatrně, levá 2, nezeš, utáhne. Pravá 2, nezeš, stop. Krátká, pravá 4, řízni, skok. Samá past. Já nacouvám do diváka. Ostrá, pravá 4, nezeš, levá 3, utáhne, poloviční. Levá 4, utáhne, váže přes horizont, 140. Pravá 3, řízní, potom nezeš, brzda. Levá 3, rozšíří. Kope, do, pravá 5, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 4, utáhne 2, nezeš, 120. Pravá 5, řízni. Levá 3, zúží, přes horizont, do, pravá 4, 120.
velký skok, bacha, kope. Přes horizont, levá 4, utáhne do dolík. Pravá 4, neřeš, 140. Pravá 4, utáhne poloviční, opatrně. Bacha, kope, levá 3, utáhne, zúží, 140. Bacha, přes horizont, pravá 3, levá 2, neřeš. Drž se uprostřed, 100. Levá 2, neřeš. Levá 3, dlouhá. Levá 5, pravá 3, dlouhá, otevírá, přes horizont, 160. Levá 3, utáhne, venku pozor. Pravá 4, neřeš, levá 4, neřeš, zúží. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Levá 4, neřeš, 100. Levá 4, neřeš, konec utáhne, 120. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 120. Krátká, pravá 4. Pravá 3, zúží, neřeš, 200. Levá 4, utáhne, uvnitř pozor. Pravá 4, utáhne, váže přes horizont, drž se vpravo. Pravá 4, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 150. Krátká, pravá 5, neřeš, bacha, kope, pravá 3. Drž se vlevo, pravá mírná, bacha. Levá 4, zúží, 80. Pravá 5, skok, možná. Levá 3, 80. Bacha. Pravá 2, díra. Levá 3, neřeš. Levá 1, rozšíří, 80. Jo, jsem před Ferounem. To je důležitý. Na něčem jiným nezáleží. Utáhne 3, zúží. Levá 4, řízní, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, neřeš, 100. Levá 2, řízní. Pravá 3, neřeš, poloviční, bacha, levá 2, utáhne. Levá 5, neřeš, 80. Přes horizont. Drž se uprostřed, skok, 200. Levá 3, řízní, pravá 2, neřeš. Levá 5, utáhne, přes horizont, pravá 4. Levá 3, dlouhá. Pravá 2. Skok, levá 3, neřeš, pravá 3, opatrně, levá 3, utáhne, poloviční, pravá 6, utáhne, 70, pravá 2, pravá 3, zúží, kope do levá 3, pravá 3, neřeš, přes horizont, levá 4, zúží, klikaté, krátká, pravá 3, pravá 4, neřeš, levá 5, dlouhá, řízní, zúží, pravá 5, bacha, pravá
levá 2, neřeš, stop. Pravá mírná, drž se uprostřed, skok. Pravá 6, bacha bacha, brzda. Pravá 2, zúží, levá 5, 80. Přes horizont, levá 6. Za cílem, dobrý. No, škoda, no. Škoda, jsem to zbytečně zkazil tady na v podstatě předposlední rzetě. A tam jsem na toho Johnnyho ztratil nějakou minutu, takže pokud to na konci nedoslákal, tak asi ho nedoženu už, nevadí. Tak a dáme si Power Stage. No, ze třetího místa, no, minuta a 5 vteřin, no, tady na Johnnyho. Škoda, toho jsem mohl dostat. Kdybych neblbnul. Poslední rzeta je tady dobrý hnus, tak uvidíme, no, uvidíme. Narva Krenholmy a Rahva Sprint, ty brdě vůbec nevím, co to je. Jak mi to nic neříká. Gravel, jo. OK. Věděl, že když přijde šlek jedna bez SR, dáš to celý bez SR. Děkuju, Pepo, děkuju, že ve mě věříš. Víc než já sám možná. Aha, já už vím, co to je tady ten... Je ten Černobyl, nebo co to je, ty. No to bude žužo. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá mírná, 150. Levá 2, pravá 2, do, levá 2. Tvar, tady to nebrzdí, ale. Vracák. Auto nemá brzdy. Nebo já nevím. Jako já bych potřeboval vidět, kam mám jet. Mám pocit, že nejsem úplně jako ve správném místě. Pravá mírná, 150. Levá 2. Tak RSP, já jsem to totiž to projel blbě poprvé, tak jsem to chtěl projet slíp teď. Pravá 2, do, levá 2. Levý vracák. Levý vracák. Počkej, aha. To je peklo tohle. Pravý vracák. Nechci to jet už. No sotva vyjel. Teda sotva vyjel dvakrát, jo. Do, levá 4, levá 4, skok, pravá 3, 120, bacha, drž se vlevo, klikaté, 100,
pravý vracák rozšíří. Opatrně, klikaté. Opatrně, do pravá 2, levá 3, rozšíří. Skok, do pravá 5. Přes horizont, do levá 2, na most 180. Levá 2, 80. Opatrně, drž se vpravo, do klikaté, pravá 4, do levá 4, do klikaté, 80. Pravá 2, levá 2. Aha. Já se něco netrefil. Levá 2. Levá 2. Levá 2. Bacha. Drž se vlevo, do klikaté, 60. Pravá 2. Levá 2, pravý vracák. Pravá mírná, 100. Levá mírná, drž se vlevo, opatrně. Kope, do klikaté, 50. Levá 4, do pravá 3. Zúží, drž se vlevo. Levá 2, 40. Opatrně. Drž se vpravo, do klikaté, na most, 120. Bacha, drž se vlevo, do klikaté, levá 4. Opatrně, drž se vlevo, do klikaté, 40. Pravá 6, 60, opatrně, drž se vlevo, do klikaté. Levá 6. Cíl. Jo, to je teda hnus tohleto. Jsem rád, že jsem dojel. Skoro bylo rychlejší SR. Já jsem vůbec nevěděl kam. SR-ko je 5.58, je vám 5.32. Protože je to to, protože je to taková debilní trať, prostě krátká a pomalá. No, tak zatím teda na třetím místě, jo, tady z těch, co to tady dojeli, porazil jsem Radstara, porazil jsem Romana, porazil jsem Ferouna hlavně, to je důležitý. No, bylo to takový nahoru dolů. Ten začátek teda byl strašlivý, pak taková ta pasáž v tom středu, ta se mi docela vydařila a pak jsem ho samozřejmě zase zabil tady na konci. No, uvidíme kam mě odsunou, třeba tam nějaký bodík padne.